Vítáme vás u podcastu Sukoviny. Já jsem David. Já jsem Betty. A já jsem Sára a naším dnešním hostem je Václav Jílek. Dobrý den, děkuji moc za pozvání. Jak už jste slyšeli, dnešním hostem je herec a moderátor Václav Jílek. Na úvod bychom vám chtěli dát pár rychlo otázek. Jako první je, jestli máte radši pivo nebo víno. Radši pivo. Popcorn nebo nachos? Nachos. Hory nebo moře? To je těžký, no. Teď hory, ale musí být hezký počasí a sníh. Kniha nebo film? Film. Žabky nebo tenisky? Tenisky, určitě. Košile nebo triko? Tričko. Dovolená autem nebo dovolená letadlem? Letadlem. Běhání nebo plavání? Plavání. Drama, komedie nebo pohádka? Drama. Kdy jste vyrůstal a jaké bylo vaše dětství? Tak já jsem vyrůstal v 80. letech, což se pro vás zdá určitě nepředstavitelný, jako něco prehistorického nebo něco hodně vzdáleného. A moje prostředí bylo jednoduché v tom, že rodiče pracovali pevný pracovní době od rána do večera, takže mě hlídala buď babička nebo brácha a chodil jsem na Smíchově na základku a potom na gymnastiku, protože mamka říkala, potřebuješ mít odpolední, když my jsme v práci s tátou, tak potřebuješ mít odpolední kroužky, takže jsem nejdřív chodil na gymnastiku a tam mě přestala bavit a mamka říkala, no tak tě přihlásím na dramaťák, na dismaňák, protože jsme slyšeli nějakou upoutávku v rozhlase a tam byly talentové zkoušky, které jsem udělal nějakým způsobem a došel jsem do přípravky a z té přípravky jsem šel vlastně do hlavního souboru. Tak to bylo to moje dětství v tom, že jsem čuchnul k tomu divadelnictví nebo k tomu dramaťáku brzo a věděl jsem, že mě to baví a že chci v tom pokračovat. Tak vy jste vlastně v tom dismaňáku, tak tam jste, že měl divadlo, nějaké zpívání, natáčení v rozhlase. A jaké to vlastně pro vás bylo být v tomhletom souboru? Dismanův rozhlasový dětský soubor je samozřejmě velký soubor s velkou historií a manželé Fleglovi, kteří to vedli, nás samozřejmě vedli i k široké škále kulturního vědění, nebo abychom měli všeobecný přehled. A tím, že Zdena Fleglová vystudovala Divadelní akademii muzických umění, DAMU, herectví, ale nevěnovala se tomu, tak měla na nás jakoby nároky, co ty profesoři aplikují na svoje studenty, takže nás ten dismaňák svým způsobem školil jako na DAMU, takže správný mluvení, rozmlouvadla, říkala nám, že tělo a mluvní aparát, to všechno je součást herce, pohyb, zpěv, že to všechno součástí téhle profese, takže primárně ten Dismanův rozhlasový dětský soubor připravoval pro práci na mikrofon, na rozhlas. A k tomu ale člověk musel být uspůsobený, že dobře mluvil, vyslovoval, dobře prostě uměl pracovat s tím hlasem. Ale to jako, když mi bylo 9 nebo 10 nebo kolik mi bylo, když mě tam vzali, tak to jsem všechno poznával. Oni vám říkali připomínky, ale vy nevíte jako to dítě, jak tu připomínku zpracovat. Ty zkušenosti teprve nabíráte a to potom pokračovalo na té DAMU, že vlastně s tím tělem děláte jenom s tím hlasem nějaký malý miniaturní změny nebo a potom se to projeví na tom mikrofonu, na tom projevu. A my jsme měli to štěstí, že jsme třeba pracovali s dobrýma režisérama, kteří nám to uměli vysvětlit, třeba pan Weinlich nebo Horčička nebo tak, který s těma dětma měli trpělivost a nad tím textem s náma strávili spoustu času a vlastně jsme se na těch úkolech učili a získávali zkušenosti. Takže mě v tom dismaňáku bylo fajn, ale bylo to spoustu jako informací, protože jsem tam přišel jako mladší a bylo tam spoustu kluků a holek, kteří už tam byli díl, měli zkušenosti, chodili dabovat, hrát, zpívali v Brundibárovi, kde jsme potom postupně všichni taky se naučili ty party, ty role, ale vlastně to pro nás byl velký svět a spoustu informací, které jsme teprve objevovali. Pamatujete si svou první roli? První role.
asi bylo v Pradědečkově a loupežník, to dělal jeden asistent Zdeněk Bartoš, který teď dělal uměleckého šéfa v divadle v Chebu. Tak já myslím, že jsem tam nehrál nějakýho loupežníka za groš Kudla nebo nějaký takový, nevím, nepamatuju. A vlastně mimo ten Dysmaniák, měl jste třeba jakože nějaké kroužky nebo předměty v zušce? Nebo... Já jsem chodil na ten Tyršův dům, na tu gymnastiku a tam mi to hodně dalo pohybový průpravy, že jsem jako uměl udělat kotoul nebo stojku, ale ta časová náročnost se zvětšovala s tím Dysmaniákem, protože nejdřív byly zkoušky, já nevím, jednou týdně, ale potom byly 2x, 3x týdně, kdy jsme pracovali na nějakých projektech a všechno ostatní šlo kolem, trošku bokem. A já jsem třeba jako kluk chtěl, když mi bylo 14, 15, třeba zkusit i bojové sporty nebo zkusit Wing Chun, takový prostě sebeobrany. A to v tu dobu jako ve mně rezonovalo, to jsem byl jako v 9. nebo v prváku na Gimplu možná. A tak jsem chvilku jako ten Dysmaniák jako vynechal, ale Zdena se ptala, proč nechodím na ty zkoušky, protože v těch věcech, když vám vypadne role, potom chybíte. Takže jsem zase ten Wing Chun, jako to sportování a posilování, to jsem opustil a vlastně jsem se vrátil naplno k tomu Dysmaniáku, protože to byl potom celotýdenní takový dramaťák. Tam už nebylo čas na nic, na žádnou zušku nebo to, takže jsem vlastně byl hodně potom koncentrovaný na ten Dysmaniák. Jak už jste zmínil, tak jste šel na gymnázium, tak nepřemýšlel jste třeba nad tím, že byste šel na konzervatoř? Konzervatoř jsem mi nechtěla studovat, protože jsem chtěl mít všeobecný přehled a říkal jsem, že je moc zaměřená ta konzervatoř na to herectví. Že člověk přijde v těch 14, 15 po té 9 na tu střední školu a ještě by se měl věnovat té matice a češtině jako v hlubším smyslu. Takže jsem se ani nepřipravoval na konzervatoř, což jiní třeba udělali, třeba Tomáš Staněk nebo Krištof Hádek, ty šli na konzervatoř, protože chtěli, ty zkoušky udělali a studovali. A já jsem si říkal, co když si ještě jako rozmyslím, že potom po té základce, po tom Gimplu třeba ještě si nechám čas na rozmyšlení, že bych nechtěl dělat herectví. Ale vlastně jsem říkal ne, jenom jsem se utvrdil během toho Gimplu, že chci dělat to herectví, že mě to baví. A ani jsem nelitoval, že jsem na tu konzervatoř nešel. A kdo vás nejvíce podporoval v hraní nebo v herectví? Tak celková asi moje rodina byla ráda, že dělám nějaký kroužek, že nesedím doma. I tak jsem hodně koukal na všechny různé filmy, které mě jako zajímaly, protože jsem se chvilku i zabýval tím, že bych šel na FAMu, na nějaký obor, ale k tomu prostě vlastně nedošlo. Ale ta filmografie mě spíš bavila v tom smyslu, že bych hrál v těch filmech. A ta podpora byla důležitá v té rodině, že mě na ten Dysmaniák vozila, nebo že chodila mě podporovat na ty projekty, na ty premiéry, že jsme v tom divadle hudby, v tom Euroklubu hráli potom různý ty bídníky, anebo Shakespeare, anebo míchaný půvab, co jsme všechno vlastně profesionálně hráli, protože jsme měli takový repertoár, potom různý dvojazyční projekty se Zdenou, že jsme jezdili na reciproční výměny do Francie, takže jsme dělali s Patrikem de Costumerem, s tím souborem Le Mauvais Herbe, jsme dělali vlastně na půl to představení, že my jsme třeba něco vymysleli a potom jsme to s nima hráli, nebo v Grenoblu, nebo oni přijeli sem na táboře, na soustředění jsme dali to představení dvojazyční dohromady. Takže to bylo neuvěřitelně zajímavé a ta podpora byla zásadní, že když jsem říkal, mě to třeba nebaví, nebo jak jsem říkal, měl jsem takový zaječí úmysly, tak mě ta rodina potvrdila v tom, utvrdila, že je dobrý u toho zůstat. Tak vy jste to tady zmiňoval, že jste studoval DAMU a proč konkrétně činoherní herectví? No, já jsem poprosil Zdenu Fleglovou jako vedoucí našeho souboru, aby mě připravovala. A ty zkoušky většinou bývají, pokud nenapíšou ze studijního,
přímo dopis, připravte si ten a ten monolog, tak je to na volném výběru toho uchazeče, že si vyberete 3 monology, 3 básničky, 3 písničky a vlastně do toho prvního kola si je nějak připravíte a prezentujete je. V tom prvním kole na damu, na přijímačkách je ještě tanec, kde vás vyzkoušejí z takové koordinace, z rytmiky, jestli víte se pohybovat prostě nebo improvizovat na hudbu nebo na nějaký rytmus. A Zdena Fleglová byla tak hodná, že mě od ledna, že mě od září do toho ledna, protože přijímačky na vysokou školu na damu jsou o něco dřív, že normální přijímačky jsou že v červnu nebo v květnu, v červnu, tak ta damu, protože jsou to talentové zkoušky, má přijímačky v lednu. Takže mě Zdena připravovala. Vybrali jsme Cervantese, vybrali jsme Antigonu a vybrali jsme Mandarinkový pokoj, který jsme taky nějakým způsobem inscenovali se Zdeňkem Bartošem. 3 básničky, samozřejmě Verniše, Holana a ještě teď nevím něco. A nějaký 3 písničky, samozřejmě Lidovku a to. Ke Zdeně jsem docházel a ta činoherní asi složka mě v tom Dismaňáku oslovila nejvíc. Samozřejmě, že jsem říkal, co když to nevyjde, tak jsem ještě potom vypsal přihlášku na alternativní divadlo, což se říkalo tenkrát loutko herectví, ale nestuduje se tam samozřejmě jenom loutko herectví, ale to alternativní divadlo zkrátka bylo jako třeba tenkrát pro televizi, že vodili ty juheláky nebo loutky nebo to, ale teď už se to jako nepozná, když hraju s kolegama v divadle nebo ve filmu, že ten má činoherní herectví a ten vystudoval loutku herectví. A samozřejmě jsem ještě potom říkal, tak ještě zkusím jamu a napsal jsem přijímačky na jamu, které ještě byly potom, protože to bylo leden třeba damu, činohra, potom únor byla alterná, potom já nevím, v březnu třeba jamu, protože se na ten obor toho činohernictví hlásí spoustu lidí a berou do ročníku třeba 10. Takže jsem měl vlastně i to štěstí, že jsem potom postupně prošel do 2. kola, do 3. kola. V tom 3. kole nás bylo 18, hlásilo se 450 uchazečů a z toho nás vzali 10. 5 kluků a 5 holek. Měl jste v těch talentových zkouškách nějakou vtipnou historku nebo co jste musel předvádět? Ono to není moc vtipný, protože jste pod velkým tlakem a nervózní. Ale pamatuju si, že některý profesionální herci, kteří jsou teď normálně jako mý kolegové v divadle, tam procházeli na damu po chodbách a říkali, Ježiš, protože jsi nervózní, pojď já tě obejmu, já ti dodám energii, za to jim vlastně děkuju, protože si to člověk pamatuje doteď. Ty přijímačky probíhají v období zkouškového období, takže studenti se tam neučí jako, že nemají hereckou zkoušku, ale vlastně zkouškový období mají z předmětu jako dějin divadla a divadlo v kontextu západní kultury a tak se jmenují ty předměty. Takže ta škola je relativně prázdná, protože od rána do večera probíhají ty zkoušky, ty přijímací a je tam velký napětí a nervozita. A když jsem teda se hlásil na damu a říkal si, kdyby to nevyšlo letos nebo tenkrát to 3. kolo, tak jsem si říkal, ještě si hodně rozmyslím, jestli další rok zkusím znovu tu činohru, protože to vlastně svým způsobem bylo velmi traumatizující a úzkostný, protože všichni se tam chtěli dostat, bylo tam cítit velká rivalita, taková zdravá soutěživost a bylo to samozřejmě hodně od rána do večera, takže náročný. Mně se třeba nepovedly ty rytmické zkoušky, kdy jsem měl něco vytleskat. Nebyl jsem si jistý třeba v pohybu, i když jsem slýchával, že třeba jsem pohybově nadaný nebo to, tak protože jsem říkal, v té rytmice vezmou určitě někoho šikovnějšího a taky se tam hlásili spoustu uchazečů, kolegů, kteří už měli za sebou střední školu právě tu konzervatoř, ať už z Prahy, nebo z Brna, nebo z Ostravy. Takže ta koncentrovanost těch lidí, kteří se tam hodně chtěli dostat, byla velká. A máte nějaké tipy, jak se připravit na přijímačky? Úplně zaručený tip nemám, protože třeba v tom 3. kole, samozřejmě, že i během toho 1., 2. kola je nějaká komise, která vás zkouší, sleduje,
je složená z pedagogů, z herců, profesionálních, který tam nejenom učí, ale jsou přivzatý do té komise. A vy se připravujete, nebo já jsem se připravoval od toho podzima, od toho září, vy se připravujete na ty textové věci, že se naučíte ten text, básničku, písničku nebo monolog a jsou věci, které se potom nemůžete připravit, protože najednou je ten faktor X a oni vás nechají improvizovat. Oni najednou chtějí vidět, ta komise, ty herci, co z vás vyzařuje, jaký jste člověk a na to se úplně nedá připravit, to prostě jste vy. A oni tam třeba na vás ukážu a řeknete, jděte do prostoru Václave, přijďte k nám a jenom se ukloňte. Představte si, že jste na děkovačce a ukažte, jak byste se děkoval po premiéře nebo po odehraném představení. Takže oni vás vlastně zkoušejí, jestli se na to profesně hodíte, co z vás vyzařuje a jak vlastně existujete, jestli máte ty základní předpoklady. A potom v tom posledním kole, v tom třetím, když už je vás tam jenom těch 18, tak tam sedí třeba psycholog v té komisi, v té porotě a dává vás dohromady. Tenhle kluk by se hodil typově k téhle holce a mají taky před sebou ty fotky těch uchazečů a říkají, tenhle je takovej, tenhle je podobný tomu, zkusíme tohohle kluka do dvojice s touhle holkou a zvou si vás do té učebny, nejdřív 18 lidí dohromady. Potom vás rozdělej a 9 lidí jde nejdřív a potom vás dají po dvojicích, po trojicích a vlastně vám dávají furt samý úkoly, proto je to hrozně náročný v tom, že teď improvizujte na téma, jedete ve vlaku a vymyslete si situaci. Ty jedete a ty jsi těhotná a dělejte, hrajte. Nebo teď jste na operačním sále a děláte operaci. Ty jsi doktor, ty jsi pacient a operujete. A vlastně oni koukají, jak reagujete. To si pamatuju, tohle zrovna jsou přímo moje zadání. Takže koukali, jak umíme improvizovat, nebo jak interaktujeme mezi sebou, reagujeme mezi lidma, který jste v životě neviděli, vidíte se hodinu a najednou ona řekne, tak Eva a Vašek jdete dovnitř a budete třeba teď improvizovat na téma, že si voláte, nebo že jste se dlouho neviděli, máte se rádi, nebo chodíte spolu a teď si nejste jistý, jestli ten druhý vás má rád a takhle vás vlastně zkoušej. A bylo to, říkám, velmi intenzivní a to poslední kolo, ty přijímačky byly tak stmelující, že jsme si o tom vyprávěli ještě potom, co nás vzali, celý prvák. Co jsme si o tom mysleli. Pořád jsme měli co objevovat mezi sebou a bylo to velmi, velmi intenzivní, že jsme si o tom celý prvák ještě vyprávěli. No. A po těch talentových zkouškách, tak jak dlouho jste čekal, než vám přijdou výsledky a jaký to vlastně pro vás bylo, když jste zjistil, že vás tam přijali a komu jste to řekl? Jo, to si pamatuju přesně. To jsou takové okamžiky, které si člověk pamatuje velmi živě, velmi dlouho a bylo to samozřejmě velmi vypjatý, protože se tam chcete dostat, takže jsem druhý den asi, myslím, že to nebylo tak dlouho, ten čas, že jsme to věděli během týdne. Všichni na Gimplu mě potom spolužáci záviděli, že vlastně už jsem v únoru věděl, že jsem přijatý, že s tou lehkou myšlenkou můžu potom dělat maturitu, že vlastně už jsem přijatý na vysokou školu a měli jsme si zavolat na studijní oddělení DAMu, jestli jsme přijatý nebo ne. A tam nám ta paní Vránová se jmenovala, sdělila verdikt. Takže jsem si pamatuju, že jsem měl volat, byl jsem nervózní. A potom když jsem se teda dozvěděl kladným rozhodnutí, tak jsem samozřejmě skákal po bytě radosti, pustil jsem si jako muziku a myšel jsem to říct mámě do obchodu, kde pracovala. Tátovi jsem to asi zavolal. Měli jsme radost, protože to je jako úžasný. Samozřejmě, že si můj kolega Jiří Plojhar ze mě udělal legraci, zavolal mi o 2 hodiny dřív, než jsem tam volal a říkal, Vašku, promiň, teď to vidím, že ten zrovna studoval nebo šel
na té chodbě na damu kolem studijního a říkal, Vašku, je mi to líto, nevyšlo to. A já jsem trošku tušil, že si dělá legraci, ale říkal jsem, Jirko, proč mi voláš? Já jsem tam zrovna chtěl volat, tak on mě takhle napálil, samozřejmě v dobrém slova smyslu, protože měl radost taky, že jsem se dostal. A vlastně to bylo na dlouhou dobu to nejlepší, co mě jako potkalo, protože v tom prvním ročníku, když vás vezmou 10 a ve vás ještě přetrvává ten pocit jedinečnosti, že jste se někam dostal, kam jste chtěl, tak oni vám to ty profesoři zrušej v říjnu, hrozně vás usadějí na zem a řeknou, tak a teď nic neumíte a vlastně teď začínáme od znova a teď to do vás začnou vlastně všechny ty tréninky, všechny ty akrobacie, herectví vlastně do vás dávat. A vy jste od rána do večera ve škole, je to intenzivní, než jste si dokázali představit, ale stmelující a taky bych neměnil, taky nás to neuvěřitelně stmelilo a i zpětně, když se teď vidíme jako roční na nějakém srazu, tak si o tom povídáme, co v tom prváku se s náma dělo. Už jste zmínil, že jste se učili akrobaci. No. Je pravda, že jste se učili i šerm? Ano, to jsou takový základní jako předměty, kdy na vysokých školách se učí asi vážnější věci a už na vysokých školách tenkrát byly kredity nebo hodnocení ABC jako písmenkový, ale my jsme měli ještě v prváku slovní hodnocení, takže jsme měli dobrý nebo velmi dobrý, až potom se to nějakým způsobem srovnalo. Paní Kareninová, která nás měla na zpěv, tak napsala uspěl a my jsme říkali, to není škála hodnocení, tak ona napsala velmi uspěl a my jsme říkali, ani to není známka. Tak všechno to potom škrtla a napsala výborně všem. A paní Kareninová byla výborná, na tu vzpomínáme moc rádi. A měli jsme tam samozřejmě třeba ráno rozmlouvání, hlasovou výchovu, měli jsme pohyb, tanec, i ladění jsme měli, že jsme museli svůj pohybový aparát naladit. Měli jsme šerm, akrobaci a i jízdu na koni, ale tu jsme, na kole jsme uměli. Ale na koni jsme potom docházeli třeba individuálně, fakultativně, kdo chtěl, protože toho bylo strašně moc, takže na koních jsem byl asi jenom jednou. Ale ta akrobacie byla dvakrát, pohyb trénink byl 2x, 3x týdně a byli jsme opravdu od 8 od rána, to začínal v 8 hodin trénink na sále a končilo to večer v 6 hodin po herectví, kdy jsme byli úplně vyšťavení. A kdo přišel třeba na ten trénink ráno o minutu, o 2 pozdě, tak ho Martin Pacek vyhodil s tím, že se to musí nahradit jindy. A využil jste někdy v životě ten šerm? No, tu se hodí, to samozřejmě. My jsme měli Karla Basáka, což je taky pohybový mistr, nejenom v šermu, ale vlastně vás učí i různý bitky nebo při představení se pohybovat, aby to bylo věrohodné, že to musí ta rána vypadat jako pravá, ale nesmí vás to bolet, takže jsem se s ním potom setkal kolikrát v praxi na Shakespearovských slavnostech. Právě na Shakespearovských slavnostech jsme třeba potom, aby člověk věděl, co je passato, bassato, jsme říkali bassato, protože Karel Basák, passato, a nebo co je prima second a tak to jsme samozřejmě z toho měli zápočet a následní kredity. A když jsem byl v divadle na Vinohradech, tak jsme samozřejmě při Romeo a Julie šermovali. Tak to je kladný bod, když herec umí nejenom třeba tančit, zpívat, ale umí i šerm nebo jezdit na koni. Tak vy jste při tom studiu asi musel mít hodně jako rolí a která vlastně role byla vaše nejoblíbenější? Vlastně každý ten ročník se snaží začínat antikou, veršem, který je třeba náročný, že se v tom prváku hodně na té antice, Antigona, Haimon, prostě jako naučíme. Ale záleží na pedagozích, který zrovna
rozhodnou, budeme začínat Shakespearem třeba. Ale určitě je dobrý se během toho studia potkat s různýma stylem. Ať už to teda je Shakespeare, antika, anebo americký drama. Každý ten styl vyžaduje jiný kus herectví. Člověk buď pracuje s veršem, s jinou dynamikou, rytmikou, každý verš má jiný rytmus. A nebo i mluvní styl, nebo používá vnitřní herectví, třeba když jsme dělali Tennessee Williamse, tak americký drama prostě potřebuje to herectví třeba víc zevnitř, víc šáhnout psychologický drama prostě do psychiky člověka. A takže my jsme od začátku pracovali vždycky na tom zimním semestru a na letním, na několika úkolech zároveň. Do toho ještě třeba v tom ročníku je režisér, který je taky student a ten pracuje na svých úkolech. A ten vlastně čas zásoboval zase jinýma úkolama. Takže toho bylo hodně. Chci říct, že to bylo náročný, bylo to hodně a v tom vás to obohacovalo, protože jste furt se učil nějaký text a přebíhal jste z jednoho úkolu na druhý. A když to bylo takhle náročný, tak měl jste někdy nějaký jako období, kdy jste si řekl, že byste chtěl odejít a že už vás to nebaví? Ne, to jsem neměl, ale spíš jsem se bál, aby mě pro nedostatek talentu nevyhodili, což se naštěstí nestalo. Někdo třeba damu nedokončil, ale to spíš, že si nesedne třeba lidsky. Naučil jste se na damu něco, co vám dodnes výrazně pomáhá ve vaší práci? Rozhodně jsem se naučil pracovat se svým tělem jako s nástrojem. Že člověk musí umět svoje tělo používat a být k němu i šetrnej a starat se o něj, což znamená, že to není jenom o tom se rozmluvit před výkonem, protože naše pracovní doba je zvláštní v tom, že 4 hodiny dopoledne zkoušíme tu hru a večer přijdeme do divadla na 6 a v 10 odcházíme, takže ty 8hodinové pracovní doby nemáme třeba v kuse nebo 10, ale máme to třeba rozdělený. A určitě to nespočívá jenom v tom se rozmluvit, připravit ten mluvní aparát, ale i tělo se třeba zahřát, rozcvičit před každým představením. Třeba teď hrajeme Harold a Maude v divadle Studio 2, tam je třeba choreografie, takže určitě proběhne to, že se zacvičíme nebo protáhneme, zahřejeme to tělo a zatančíme si tu choreografii. To je taková příprava. A dlouho jsem se ještě rozmlouval, teď hraju třeba Filipa, jak důležité mít Filipa, taky ve Studiu 2, moje role je Algernon a ta furt něco mluví. Takže aby ta mluvidla byla zahřátá, takže si před každým představením doteď rozmlouvám a jsou to opravdu ta rozmlouvadla, která mě naučila nejenom Zdena Fleglová, třeba moje mimi, mami, babi, nebo tate, tato, tam, mete, ale jsou to různý jelen letěl jetelem letěl jelen, dolar, libra, rubl, pudl, prdl, pudr a to pořád aplikuju i před tím, jak důležité mít Filipa. Víte přibližně, kolik jste hrál už rolí? Nevím, to nemám spočítaný. A vlastně vy jste první angažmá, tak jste měl v Liberci. A jaké to pro vás bylo vlastně na nečisto pracovat jako herec? No, najednou člověk naskočí do toho profesionálního souboru a Liberec je úžasné město a místo s kulturní tradicí a zázemím. Tam vždycky hráli vlastně dobří herci, takže jsem věděl, že jdu do dobrýho divadla, který je relativně blízko, takže s dostupnou jako dopravou, že třeba za hodinu jsem z Prahy v Liberci, což jsem z začátku hodně jezdil na zkoušky a autobusem na otočku, než jsem se tam jako ubytoval na ubytovně. A soubor mě přijal, strávil jsem tam 4 hezký roky a těch rolí tam zase jako nebylo tolik na můj vkus, takže jsem po 4 letech dospěl k závěru, že je potřeba se posunout a odešel jsem vlastně na volnou nohu a tak jako bylo to pro mě důležité zažít ty 4 roky v Liberci, protože jsem poznal kolegy a profesionální soubor a jak to chodí být mladým hercem v divadle na oblasti.
Pak jste byl v angažmá v divadle na Vinohradech a jak jste zmínil, teď už jste několik let na volné noze a diváci vás můžou vidět například tady ve Studiu 2 nebo v divadle na Fidlovačce. A baví vás víc divadlo nebo film a televize? Já jsem z toho Liberce odešel na volnou nohu a potom jsem šel do divadla na Jezerku. Na Jezerce jsem strávil taky nějaký 3-4 roky možná. A tam to bylo zase o setkávání, vždycky to setkávání lidech v vás utkví, že jsem se tam potkal v divadle na Jezerce třeba s Radkem Holubem nebo prostě s Janem Hrušinským. A potom jsem zase teda šel o dům dál do Studia 2 a potom přišla třeba nabídka do toho divadla na Vinohradech, to jsem říkal, tak zase zkusím velký divadlo, být v angažmá v prestižní scéně na Vinohradech, tam je skvělý soubor velkých herců a person, což už vlastně i v tom Liberci vlastně jsem měl štěstí na kolegy, kteří dostávali třeba ceny Thálie nebo tím Libercem prošli, ať už to byl dřív Boris Rezner, Aleš Švělík nebo já nevím, Markéta Talerová, vždycky byli tam oceňovanými herci, tak jsem si říkal, zkusím Vinohrady, tak tam jsem vydržel 3-4 roky, říkal jsem si, dobře, děkuji, okusil jsem, ale dřív to divadlo bylo suplující prostředí jako rodiny. Když jsem se potkal v divadle na Jezerce s panem Lipským, který mu bylo 90 a pořád s náma hrál Charliehu tetu, tak on říkal, tak já jsem byl v tom divadle ABC 40 let a dřív ty herci šli ze školy rovnou do angažmá a tam byli půlku života nebo celý život. A neměnilo se, protože tam byli zvyklí, protože to divadlo byla druhá rodina. A jedině, když přišla třeba nabídka z Národního divadla, tak řekli, promiňte, Národní divadlo nebo Vinohrady se neodmítá, tak povýšili a zůstali po zbytek toho života, zůstali v angažmá v Národním divadle. A takže říkám si, půjdu do Vinohradského a zjistil jsem, že ta doba už je jiná, že tu rodinu klidně můžu najít, tu divadelní, profesní, můžu najít v divadle Studio 2, kde je příjemný prostředí a baví mě s těma lidma hrát. A byl jsem zase vděčný za zkušenost divadla na Vinohradech. A jaký je rozdíl pro vás mezi hraním na jevišti a před kamerou? Jo, to jsem vlastně neodpověděl, že každý ta disciplína má své plus i minus. Musíte zvolit jiné prostředky. Když hrajete na malém divadle, třeba když hrajou Oskar pro Emily v rámci Studia 2 na malé scéně s Petrem Kostkou, Carmen Majerovou, tak ten sál je menší. Musí člověk mluvit samozřejmě nahlas, ale nemusí dělat tak velká gesta. Když hraju na velké scéně Studia 2, tak musím mluvit ještě víc nahlas, protože v zadních řadách se rozumí třeba hůř. A jsou to větší gesta, větší hlas. Samozřejmě, když jsem hrál na Shakespearovských slavnostech, tak to byl open air, v plenéru. Člověk musel úplně křičet, teď už jsou tam třeba sběráky, mikrofony, které sbírají váš hlas, ale když zafoukal vítr, tak vám ten hlas, třeba když jsme hráli v Ostravě, zavál vítr někam jinam. Takže člověk se musel ještě víc rozmlouvat, aby měl posazený hlas, aby mu třeba hlas neodešel, protože se může vymluvit. Takže jsem bral třeba různý magnézia nebo vitamíny na hlas. A to jsou jako hezký úkoly, že člověk střídá ty formy toho mluvení. A když je člověk před kamerou, tak zase musí zminimalizovat ty prostředky. Jakože nemusí tolik křičet, protože má mikrofon a nemusí dělat tak velká gesta ani grimasy, protože ho snímá zblízka kamera. A divákovi by se to nelíbilo, kdybych příliš kroutil očima nebo zvedal obočí. To se mi kolikrát stalo, že říkala paní režisérka, stop, dobrý Vašku, vemte to ještě jednou, ale ne, zvedejte tolik to obočí. Vlastně baví vás víc hrát na té malé scéně nebo na té velké scéně? Nedá se to říct, že by mě bavilo něco víc. Pro mě je perfektní, když ráno zkouším, odpoledne jdu třeba do rozhlasu, tam si zahraju něco před mikrofonem a večer hraju třeba Jezinky bezinky s Ivou Janžurovou nebo Evou Holubovou a je to pestrý. Dubbing je něco jiného, nebo taneční divadlo a ta škála, když je to pestrý pro herce, tak taky vás, když budete mít potom nějaký zaměstnání, který bude pro vás pestrý a bude vás bavit, tak vás to bude bavit, protože je to barevný, je to vonavý, protože
není to jako jednorázový nebo jednobarevný v tom, že sedíte jenom na jednom místě třeba. Když dostanete novou roli, tak jak se na ní připravujete? Máte třeba nějaký speciální rituál nebo metodu? Každý herec má, to můžu prozradit, teď jsme zkoušeli Harold Amo s Eliškou Bacerovou a to nemůžu prozradit, ta je velmi jako průzkumník, to je v tomhle tom velmi podnikavá, že když měla mluvit o klíči Šperháku, který otevře každý zámek, tak volala hned zámečníkovi, hned potřebovala vygooglovat, jak to vypadá, to zařízení. A každý herec má, a to jsou tajné věci, to vám potom Ivan Trojan říká, jak se připravoval na film Václav, kde hrál trochu autistického kluka Václava, tak chodil třeba po lese a zkoušel si to. Pan Tříska se zásadně učil text v autě, protože na to měl klid. Každý herec má něco. Petr Kostka říkal, že se zavřel v koupelně nebo na záchodě a byl tam tak dlouho v koupelně, dokud si to nevymyslel. Přišel na zkoušku, režisér řekl takhle ne a on říkal, aha, takže zpátky do koupelny a vymyslím něco jiného, abych to panu režisérovi mohl odprezentovat. Každý herec má něco. V tom je právě ta profese herecká zajímavá, že teď budu hrát, já nevím, koněře, tak se musím něco naučit nebo zajímat od koně, o koních a nebo zámečníka. Tak v tomhle tom, že aby ta naše role nebo to předvedení, ten herecký výkon vypadal přesvědčivě, tak musím nasát tu atmosféru, protože, jak se říká, ty to nezahraješ, ty tím musíš být. Takže já vlastně se nesmím moc zapřemýšlet tím, jak hraju, ale ta moje přirozenost, to bytí musí být natolik přesvědčující, že nikdo z diváků, ať už v kině nebo v divadle, nepochybuje o tom, že jsem opravdu ten zámečník nebo opravář třeba. A kdo vás v herectví nejvíce ovlivnil? Já myslím, že se nedá říct, že bych chtěl hrát jako Belmondo, protože ten byl jenom jeden, každý je svůj, jedinečný. To, myslím, platí generálně, že každý je něčím vlastně skvělý, unikátní a v tom herectví to platí dvojnásob, že si nemůžete někoho imitovat nebo na někoho hrát. Já jsem jako malej hltal všechny možný filmy, takže se mi líbilo francouzský filmy, český film, takže jsem se tomu smál. A neřekl jsem si, že bych třeba chtěl jednou hrát jako, nebo být ve filmu, prostě jako říkám Belmondo nebo tak, ale ovlivňují vás pedagogové, ovlivňují vás rady, ovlivňují vás kolegové, se kterými hrajete na jevišti a říkají, tak tohle ne, nebo tohle naopak ano, tohle je nevýhodný, nebo tady musíš stát tady na jevišti, tady, když stojíš tady, tak nejsem vidět, to jsou jenom potom takové technické věci, ale ovlivňují vás právě kolegové, se kterými hrajete a strávené minuty na jevišti a každý úkol vás posune, ale to je ve všech profesích, každý úkol, který na začátku dostanete a zdá se vám třeba nepředstavitelně těžký a vy se tím prokousáte, vyšplháte, zdoláte ten kopec, tak se potom cítíte jako vítěz. Měl byste chuť vyučovat herectví? Není to tak jednoduchý, asi bych neměl chuť, ještě se nepřipadám, že bych měl co předat a ono se jako říká, co se dá na herectví učit. Ono to jako, to i já jsem byl jako zvědavý, tak a teď se budeme učit herectví. Ono to není o tom učení se herectví, ale říkám o nějakém přemýšlení nad textem, o nějakém bytí na jevišti, o nějakém fungování, o nějaký chemii. Jako na těch přijímačkách byla chemie mezi uchazečama, tak i na tom plátně, na té kameře musí být mezi dvěma lidma chemie, i na tom jevišti. A vy se můžete naučit třeba dobře vyslovovat nebo tohle naučit tančit, ale to herectví je nějaký faktor X, který ve vás musí být, nebo ne. A která herecká role pro vás byla zlomová? Nebylo to náhodou? Jste hrál vnuka Jiřiny Bohdalové v seriálu Aktiv vraždy? Jako možný to je asi z toho hlediska, že jsem se přesunul pracovně z toho Liberce do Prahy a přelomová v tom, že mě to asi jako nejvíc zviditelnilo, že jsem ten vnuk Jiřiny Bohdalový
A to samozřejmě byla super práce a zkušenost, protože jsme spolu strávili 7 dílů natáčení během 3 let. Takže to samozřejmě velká zkušenost. Protože právě Jiřinka Bohdalová, který je teď přes 90 a má spoustu zkušeností, tak vám spoustu věcí taky poradí. A když už tady zmiňujeme Jiřinu Bohdalovou, neměl jste trému hrát po boku hereckých hvězd, jako třeba František Němec, Jan Hrušinský? No právě, strašnou trému. To byla tak velká tréma, že mě bušilo srdce, až mi zvukař říkal, co to tam buší, že ten mikrofon museli dávat na druhou stranu, protože na tohle se nedá připravit. Vy samozřejmě zase přejete tu roli získat, protože to je jako casting, jsou to 3 kola castingu nebo 2, je tam spoustu uchazečů a když to konečně získáte, tak to teprve začíná, protože se musíte prokousávat tím, že jste byl do té doby zvyklý pracovat v divadle, na to se pracuje jinak a teď ta kamera je na vás namířená, ale nehraje se to jako scénka, ale je to rozkouskovaný, takže vy ten pocit v sobě třeba musíte stavět, udržet. Mezi tím, než se nasvící druhá strana, tak ta druhá jako uplyne třeba půl hodiny, kamera, než se přemístí světla. Na druhé straně třeba už ten dotyčný partner nesedí, se kterým potom v konečné fázi toho střihu vedete dialog, tak vy si to jako naskoušíte, zapamatujete pocit, zapamatujete si, co, kde držíte, co jste brali, aby to navazovalo. A v okamžiku, kdy to říkáte, tak ten druhý třeba tam někdy je, někdy tam není. A vy říkáte třeba ty repliky nebo text na nějakou značku, aby kamera vás dobře zabrala. A samozřejmě ve mně ta nějaká poctivost nebo něco, zodpovědnost, abych to nekazil. Ta neskušenost toho mladého Kandrdase, toho divadelního herce, byla, že jsem najednou z toho divadla, z toho oblastního divadla Liberce, najednou stál vedle pana Štěpničky, Filipa Blaška, pana Němce a paní Jiřiny Bohdalový, tak to ve mně byla strašně malá dušička. A zase jde o to, jak se k tomu postaví to okolí, který vás podrží a řekne, každý jsme jednou začínali, a každý jednou prostě měl první zkušenost. Ovlivnili vás nějak ti zmínění herci? Samozřejmě tím přístupem, těma radama a tím, že říkám, mě podrželi, když jsem třeba byl smutný, nebo když jsem si říkal, mně to nejde. A hrál jste někdy nějakou roli, která by vám byla úplně jako nepříjemná? Ne, asi úplně nepříjemná ne. Člověk hltá všechny ty intervia, rozhovory s velkýma hercema, jako je Will Smith, který přijde domů a když je v nějakém natáčení a procesu přípravy role, tak děti vidějí, že ten člověk se úplně mění, ten táta Will, že přichází někdo jiný, už ta postava říká, já už se těším, až ty dotočíš ten film a už přijde náš starý, dobrý, známý táta a ty už budeš normální. Tak naštěstí třeba u mě to takhle není, že bych se ponořoval. Nějakou hrozně negativní filmovou roli ani divadelní jsem taky nehrál. Když jsme byli na škole na Damu, tak jsme to velmi prožívali, protože všechno je niterně a hluboce psychologicky. Zrovna teď to nejtěžší a my to řešíme, protože v tu chvíli jsme nastupující herecká generace a bereme všechno vážně, což je normální, že člověk je správně zapálený do toho problému. Vím od kolegů herců, že třeba hráli něco negativního a lidi se potom na základě toho k ním chovali ošklivě, že jim nechtěli třeba prodat chleba nebo rohlíky, protože si tam spojili tu roli s tou osobností, s tou osobou toho daného herce, protože hrál zrovna nějakého vraha a člověk, když potká někoho na ulici, tak asi mu musí dojít, že to je jenom televizní role, ten člověk opravdu nezavraždil jako v tom seriálu tu oběť. Já jsem spíš ten typ spíš toho kladěse, co mi tak říkají, takže žádnýho vyloženě padoucha jsem nehrál. Všechny role se snažím jako zatím neodmítat, protože zatím jsem nemusel žádnou odmítnout, že bych s tím nějak nesouznil, spíš si říkám, je to výzva, tak zase se tomu postavím čelem.
A byla nějaká ta role pro vás třeba obtížná, že třeba jako fyzicky nebo nějaká jako víc než normálně? Teď mi zrovna nic nenapadá, ale třeba častokrát byly náročné třeba natáčení reklam, kdy to bylo třeba tančení, nebo jsem visel někde na nějakých lankách, v nějaký vestě, tak to bylo náročný fyzicky, protože člověk, prostě herec má mít dobrou fyzičku, aby vydržel představení, proto jsme měli tolikrát týdně ty tréninky, protože když člověk běhá po tom jevišti a druhý den musí se fungovat, tak to tělo bolí a musí mít prostě dobrou fyzičku. A máte nějaký sen, zrovna jako nějaký herecký sen, nějakou roli, kterou byste si chtěl zahrát, nebo s někým, s kým byste si chtěl zahrát, nebo spolupracovat? Tak ten sen se většinou asi jako neprozrazuje, aby se to splnilo. Je dobrý mít touhy, je dobrý mít nějaký vize a vizualizace, že jo, to teď člověk hrozně moc, co se týče toho nějakého sebekoučování, nebo jak říkám, je to neustálá práce na sobě, to herectví, ale to myslím, že platí i v každé profesi, že člověk by měl mít smělé sny a nějak se k tomu jako přibližovat. Řeknu, že bych si určitě chtěl zahrát to je asi každý herec by jako velkou roli typu třeba Cyrana, to by se mi třeba líbilo, to je hezký text, hezkým překladu, hezký verše, hezký téma, nos na to mám, takže ne, tak to zlehčuju, ale tak třeba Cyrano a s nějakým kolegou nebo kolegyní říkám, kdy se posloucháme, protože to herectví je ono na naslouchání a nějaký tý vzájemný chemii. Tak vy jste namluvil řadu audioknih a jaký to pro vás vlastně je, jestli to je vlastně těžký, nebo jestli tam jste celou tu dobu, nebo celou tu knížku a jste tam na jeden zátah to čtete, nebo tam jste navíc? Jako... Tak nahrávání audioknih je další disciplína, která k herectví určitě patří a teď díky těm platformám je velká škála těch audioknih nahraná a všechno se třeba remixuje, remasteruje, herci, mý kolegové natáčí různé audioknihy, já spolupracuju moc rád se Suprafonem a naštěstí je to u mě, takže načtu pohádku nebo nějaký příběh, který není ve velkém rozsahu, ale když třeba kolegové vyprávějí, že musí číst 5000 stránek nějakých příběhů nebo historii, tak to je lituju a oni vždycky říkají, já mám už po hodině úplně suchý jazyk a sucho v krku, v puse, tak to člověk musí prostě rozložit, na jeden zátah by 5000 stránek asi nedal, takže dochází třeba do toho studia celý týden a říkám 1,5 hodiny, ta mluva třeba funguje, nebo ten mozek, protože jinak mu potom přeskakujou už písmenka, ta hlava je unavená a tak. A baví vás to? Samozřejmě, že nás to baví, protože to je součást profese, takže to je příjemný, že zase člověk, říkám, po zkoušce odskočí si nahrát něco před mikrofonem zase použije nějakou jinou škálu herectví a tak. Jaké to bylo, když jste hrál v pořadu Agent v kapse, ze kterého vás určitě spousta posluchačů zná? Spoustu diváků a posluchačů mě i poznávají na ulici a tím, že to třeba pořád reprizujou nebo dávají na internetu, tak mě poznává nová generace. Dětský publikum je to nejsložitější nebo dětský publikum je, že vám nic neodpustí, takže nejpřísnější. Takže jakmile vás to publikum, jakmile ho dětský publikum jako nezaujmete, tak získat tu jejich pozornost a udržet je to nejtěžší. Takže když hrajete divadlo pro děti ráno, takže dítě většinou v divadle vydrží pozornost 25 minut a potom už se dívá kolem. A to jsem taky zažil a taky se tím člověk, herec, musí projít a Agent v kapse je speciální v tom, že to má docela jako úspěch
i po těch letech, co jsme to natočili, asi skladbou těch témat, asi tím, že je to ten díl 12 minut, tím, že je to zajímavě obsazený těma dětskýma hercema a taky jsme tím strávili asi 2 roky, ty díly se připsali a přidělávali, takže to bylo zajímavé, že jsem se dozvěděl spoustu nových informací a zahrát si agenta Kladního je samozřejmě trošku sen každýho, že bych si zahrál agenta 007, tak tohle byl takový dětský agent 007. No. A znovu říkám, že ty rady jsou samozřejmě všeplatný o tom, že nikomu neotvírat, s nikým neodcházet, s nikým se nebavit, s nikým cizím třeba na ulici, od nikoho nic nebrat, tak to, když někam přijdu třeba na besedu do školy nebo do školky, tak jim tohle to připomínám a vlastně je mi v té roli dobře, protože jsou to samé důležité věci, které si potom odnášíte jako do toho dalšího života. A jak jste se vlastně k této roli dostal? Zase přes casting, zase proběhla v České televizi pozvánka na casting, bylo tam několik kolegů herců a potom už jsme zase dávali dohromady tu chemii, kdy tam byly ty děti a jak si s nima povídám, jak oni reagujou, jak je to baví, protože ono to jak říkám, to natáčení střih je konečných 12 minut, ale natáčíme ten díl třeba 2 dny na různých místech, ono to než spoustu lidí je kolem, než se postaví kamera, světla, ty děti udrží pozornost jenom chvilku, taky ten text nedokážou zopakovat třeba tak často, tolikrát dokola za sebou, takže ten proces, ta technologie toho natáčení je velmi složitá a bylo to hodně o trpělivosti a o práci s těma dětma. Víme, že jste velmi dobře pohybově vybaven. Léta jste byl součástí tanečně divadelní skupiny Veselé skoky, kde jste tvořili satirické taneční grotesky. Je nějaké představení, kde by mohli diváci vidět vaše taneční umění? Mě ten tanec baví a bavit bude, protože to ve mně to nějak prostě rezonuje a po škole nebo v rámci DAMu jsme měli to pohybové divadlo originální Veselé skoky, kdy nás učitelé, pedagogové pohybu pozvali některý z nás z toho ročníku na první představení Na hlavu se to jmenovalo, hráli jsme v divadle v Celetné a hráli jsme to asi 10 let. Ta představení, že potom vznikla Ve stanici nelze, Baby Box, a Edgar Allan Poe Havran a Chabrusline a to jsme tak různě jako hráli po profesionálních scénách a v divadle v Celetní a potom jsme to zase ukončili, protože jsme říkali, je čas posunout se dál a ta láska k tomu pohybu je prostě ve mně. Máme teď právě s některými kolegy se skupení Veselé skoky máme nové seskupení, jmenuje se to Lindohop a hrajeme představení Pingles a nebo Hot Café Revue. Zrovna teď nemáme žádný termín, ale když budete sledovat naše instagramové stránky nebo facebookové Lindohop, tak se objevujeme v Malostranské besedě v Praze, vymýšlíme zrovna termín na květen, ale ještě ho nemáme vymyšlený, jak bych ho prozradil, tak to je samozřejmě zase, nevyjadřujete se jenom slovy, ale vyjadřujete se skrz tělo, skrz pantomimu, step, gestem nebo jenom i zvukem a je to zase jiný žánr, je to obohacující, protože si přeskakujete mezi těmi žánry, protože to je pantomima, je to groteska, takže jsme trošku nalíčený, ta grimasa nebo ty obličeje jsou výraznější a nás to baví, mě to baví těma skokama v těch žánrech. A jak vlastně odpočíváte? Že tohle to musí být strašně náročný vlastně. Odpočívám tak, že nechodím do práce, ale že chodím do divadla na představení, které mě baví. Takže já vlastně odpočívám v rámci své profese, v rámci představení.
že se na to těším, protože nejsem smutný z toho, že je neděle večer a musím druhý den do práce, protože se většinou těším, že jdu druhý den na zkoušku, nebo teď nic neskouším, takže se věnuju tomu, co potřebuji zrovna udělat, co se nashromáždilo během podzima, že jsem zkoušel a večer hrál, ale nestihl jsem udělat, takže mám list to do, nebo tak věci k udělání, takže ty resty doháním a odpočívám třeba tím, že se starám, nebo dělám to, co mě baví a starám o svoje tělo, že jsem třeba byl v sauně nebo v kryosauně, že vlastně buď se otužuju, abych nebyl často nemocný, chodím buď teda do té teplé sauny, nebo do kryosauny, to mě baví, to je zase minus kryo. A no, čerstvý vzduch, procházka, protože člověk musí být tak v pohodě, aby mohl vykonávat tu svoji profesi jako každou jinou. A vlastně vy jste účinkoval v hudebním klipu od Monkey Business v tenzi Astronaut. Jaké to vlastně pro vás bylo natáčení? Vlastně jakoby lišilo se to nějak jinak než od natáčení třeba seriálu nebo? Ten proces natáčení je vlastně stejný. Tam kamera, je tam zvukař, je tam režisér s nějakou vizí a jdete podle scénosledu, storyboardu, scénáře. Jdete buď na přeskáčku, anebo chronologicky. Spíš výhoda toho v tenzi Astronaut Monkey Business je, že přednost je, že tu skupinu mám rád, poslouchám ji a byla to pro mě čest. Druhá věc je, že to dělali bratři Cabani, Michal se Šimonem, se kterými jsme dělali už jiný představení a znám se s nimi, takže to bylo velmi vlídný kamarádský prostředí. Navíc oni jsou taky výrazným představitelem té taneční scény 80. let, mají za sebou spoustu zkušeností, takže oni jsou skvělí. Potkat se s nima je bezvadná zkušenost a právě Kouř divadle na Fidlovačce, nebo ať už to bylo Bond Media ve Studiu 2, tak to právě dělali prostě kluci Sabani. Máte třeba zkušenosti i se zahraniční produkcí? To je zajímavá otázka, ano. Člověk musí umět i v angličtině udělat casting, nebo ve francouzštině. Hrál jsem v jednom válečném filmu z druhé světové války nějakého francouzského policistu, paní z Izie, La Dame d'Izie. Měl jsem tam asi dvě věty ve francouzštině. No, je to něco jiného samozřejmě a je to určitě dobrý poznat. A úplně nakonec bychom se dali pár takových otázek. Poznává vás vaše dcera, když vás sleduje třeba v televizi? Poznává, je vlastně ráda, že agenta miluje a vlastně je třeba ráda, že může na mě chodit do divadla. Co vás kromě herectví v životě nabíjí? Nabíjí mě to, že dělám to, co mě baví, ty procházky, příroda a to, že se potkávám se zajímavými lidmi. A na co se teďka třeba těšíte a máte před sebou nějaký nový projekt a něco, kam byste třeba pozval naše posluchače? Posluchače rád pozvu na všechny stávající projekty ve Studiu 2 a to jsou představení jako Jezinky, Bezinky, Líbánky na Jadranu, Saxána, Lovci bubrů, Poprask na laguně, Jak je důležité míti Filipa, Oscar pro Emily, Chlapi sobě, Harold a Maud a Bezroucha, samozřejmě v Malostranský besedě Lindohop. Momentálně nic neskouším, ale vyhlížím, že by třeba někdo mohl přijít s nabídkou. A úplně nakonec, máte nějaké životní motto? Ničeho se nebát, všechno je výzva a potom mám takovou větu, kterou si říkám a která mě posiluje, ale to si nechám pro sebe. Tak my moc děkujeme, že jste přijal naše pozvání a byl to moc krásný rozhovor, mě to moc bavilo a budeme se těšit zase příště. Dobře, tak já děkuju za pozvání, já doufám, že vás to bavilo se mnou a že se někdy uvidíme v divadle. Mějte se. Mějte se hezky. Naslyšenou. Naslyšenou.
Tento podcast Sukoviny tvoří žáci a učitelé literárně dramatického oboru základní umělecké školy Josefa Suka Benešov.